jsem Lukas, tohle je moje Hot 16 Challenge. Dole v popisku můžeš přispět na dobrou věc. Nabíhám na mic a cítím se teď fucking cool. 16 barů v karanténě, vy to dáváte na půl. Přispěj na charitu, když mi říkáš, že máš zlatý důl. Já to dělám non-stop, koukej, jak to dělám full time. Lukas full time shit. 2 metry distanc, potom pičo na mě mluv. Na saju beat píšu text a potom dělám nový zvuk. Vodka, víno, gin, lid do mě, potom chovám se jak kluk. Potom chovám se jak kok. Nestíhaj můj krok, to co já dělám za den, tak to oni dělaj za rok. Oni neznaj ten pocit, my máme session do noci. Ve studiu a my jeans děláme na nový věci, čau. OK, tohle byla moje Hot 16 Challenge. Shoutout Tony, díky moc za nominaci. A dál bych chtěl nominovat